Tak, dámy a pánové, zdá se, že mnoho nových lidí už asi nepřibude, i když se stále ještě nějací objevují. Přesto si dovolím začít, vzhledem k tomu, že i moderování bude dnes na mé straně, tak vás budu provázet dnešním krátkým setkáním, které by se mělo týkat trénování paměti, trénování kognitivních funkcí a všeho, co s tím souvisí. Poprosím možná o zpětnou vazbu kohokoliv, kdo je připojený, zda jsem slyšet a případně zda bude vidět moje sdílení následující. Tak. Je vidět? Snad jo. Žádnou zpětnou vazbu jsem neobdržel. Dobrý den, vidím i slyším a těším se. Děkuji, moc děkuji za pozitivní zpětnou vazbu, vidím něco v chatu, vidíme, slyšíme. OK, dáme se do toho. Tak já to spustím. Tak ještě jednou dobrý den, dámy a pánové, zdravím vás ze srdce Valašska dneska v rámci takového provizorního vysílání. Jsem moc rád, že jsme se tady sešli. Předpokládám, že problematika kognitivního trénování, kognitivní rehabilitace je pro vás nějakým způsobem zajímavá. Možná na začátek pár slov o mně. Jmenuji se Antonín Liška, jsem z Centra trénování paměti v Ostravě, kde už od nějakých 10 let nabízíme kognitivní rehabilitaci primárně lidem s nějakým kognitivním deficitem, to znamená třeba osobám po poškození mozku, po dopravních neurách, po pádech, po bouračkách, lidem s neurologickým onemocněním, typicky po cévní mozkové příhodě a podobně, včetně neurodegenerativního onemocnění, jako jsou demence a podobně. A velkou část naší klientely tvoří také lidé s duševním onemocněním. Nicméně naše aktivity samozřejmě nabízíme nebo zprostředkováváme i té takzvaně zdravé populaci, tedy široké veřejnosti, prostě komukoliv, kdo koho zajímá tahle oblast, tahle problematika a kdo má pocit, že by se svou hlavou mohl dělat více, než dělá doposud. O čem to dneska bude? Nečekejte žádné teoretické nalejvárny. Byl bych rád, kdyby to pro vás bylo nosné i v rámci jakési inspirace k tomu, co třeba dělat doma. Ostatně celá linie tohoto týdne mozku se vine vlastně v tom, že všichni bychom měli se svou hlavou něco dělat, ať už více či méně. A ještě o tom ostatně bude řeč v průběhu toho mého sdělení. Hned na úvod jen vymezení několika základních pojmů. Kognitivní stimulace, kognitivní trénink a kognitivní rehabilitace. Co to je? Kognitivní stimulace je mimovolní, nezáměrná. Je to vlastně proces, kterým nás vnější okolní svět nutí reagovat a fungovat v běžném každodenním životě a tímto způsobem vlastně udržovat naše kognitivní fungování. To znamená to, že jdeme ráno do práce, to, že víme, kam máme, kde máme naše pracoviště, to, že se musíme starat o děti, to, že jste si zapamatovali, že dneska se máte ve 13 hodin připojit na poměrně složitou adresu. To všechno nedovoluje našemu mozku zlenivět, jednoduše řečeno. Nicméně je to jenom takový ten základ, takové to gro, ten bazál. A pokud bychom chtěli tu naši hlavu trénovat ještě trošku více, abychom více využili potenciál toho našeho mozku, tak bychom se věnovali oblasti, které se říká kognitivní trénink. Kognitivní trénink už je tedy taky cílená aktivita, ale je určená zdravé populaci. V podstatě komukoli z nás, anebo skupinám lidí, jako jsou manažeři, studenti, aktivní seniori a podobně. To, čemu my se hodně věnujeme v našem centru trénování paměti, je pak kognitivní rehabilitace, což je cílená aktivita, ale je určená už lidem s nějakým získaným kognitivním deficitem. To znamená, jejich hlava, jejich mozek nějakým způsobem fungoval, pak se stalo něco neúplně dobrého a to mělo za následek to, že výkon toho mozku poklesl, že je slabší. První otázka směřovaná směrem k vám. Předpokládám, že asi nebude prostor pro to, abychom si na ty otázky odpovídali interaktivně, tak vždycky nechám chvíli linku jenom možná pro vaše jakési usebrání se nebo zapátrání v paměti, abyste byli schopni na tu otázku nějakým způsobem odpovědět. Čili když se řekne kognitivní funkce, co to znamená, co to všechno je,
vybaví se vám něco. Kognitivní funkce jsou poznávací funkce mozku, z latinského cognito, tedy poznávat. A v podstatě je to předpoklad k tomu, abychom my nějakým způsobem byli schopni obstát v běžném každodenním životě, v tom běžném fungování. Existuje celá řada typologií kognitivních funkcí, ale pro naši potřebu asi postačí rozdělení do 5 základních kognitivních funkcí, kterými jsou pozornost, logické uvažování, paměť, prostorová představivost a bazální, teda verbální složka. To jsou takové ty základní, takové to gro, na kterých potom stojí řada vyšších funkcí, které vznikají kombinací tady těch 5 základních, to znamená plánování, exekutiva, rozhodování a podobně. A je samozřejmě, že pokud z jakéhokoliv důvodu dojde k nějakému problému v těch základních funkcích, pak to samozřejmě logicky ovlivní naše fungování i z hlediska těch vyšších nebo pokročilejších funkcí kognitivních. Otázka číslo 2. Proč náš mozek nefunguje tak, jak by fungovat mohl nebo jak by fungovat měl? Zase pro naši potřebu si ty příčiny můžeme rozdělit do 2 základních oblastí, a to jsou vnitřní, nebo chcete-li endogenní, a pak vnější, neboli exogenní. Vnitřní vyplývají z nás, z našeho těla, z naší přirozenosti, a tam na prvním místě je samozřejmě stárnutí. Ne, že by nutně znamenalo, že s přibývajícím věkem náš mozek hloupne, to určitě ne, ale spíše ztrácí takovou tu flexibilitu v řešení běžných každodenních problémů. Traumatické poškození mozku, to znamená po úrazový kognitivní deficit, po nárazech do hlavy, různých pádech, bouračkách a podobně. Tady si dovolím drobnou odbočku. My jsme díky těm novým technologiím stále více přesvědčování, že tím, že máme stále dokonalejší bezpečnostní prvky, máme helmy, v autech máme airbagy, máme bezpečnostní pásy a všechny tady tyhle záležitosti, takže se nám v podstatě nemůže nic stát. To není tak úplně pravda, jednak je to dáno tím, že lidé dělají stále rychlejší a adrenalinovější aktivity, mladí jezdí na kolech, skáčou bungee jumping, v autech jezdíme čím dál rychleji, na lyžích jezdíme čím dál rychleji. A druhá věc, která se s tím pojí, je ta, že některé věci prostě zatím ovlivnit nedokážeme. My dokážeme zabránit vnějšímu poškození hlavy a mozku díky helmám a airbagům, ale nedokážeme už ovlivnit to, co se děje uvnitř té hlavy. Samozřejmě v okamžiku toho nárazu a jakéhokoliv, mozek má určitou hmotnost a určitou setrvačnost, díky které pokračuje v tom akutně zastaveném pohybu, takže může narazit na přední stranu lebky, odrazit se zpátky a podobně, dojde tam ke zdvojené kontuzi toho mozku a podobně. Navíc možná znáte pojem difuzní axonální poškození, kdy díky tomu, že v mozku máme šedou a bílou hmotu a každá z nich má trošku jinou hustotu, tak v okamžiku toho nárazu se ty hmoty po sobě pošoupnou. Je to podobný princip, jako když upečete piškota, na něj dáte puding a pak s tím spodním piškotem cuknete, takže se přeruší ta axonální propojení. Takže pozor na to, zmiňuji to často právě v kontextu toho, že se k nám velmi často dostávají lidé právě s traumatickým poškozením mozku. Pak jsou to chronická onemocnění, nejrůznější etiologie, neurologické, duševní, neurodegenerativní a podobně. To si asi dokážeme představit. Vnitřní příčiny kognitivního deficitu jsou především doménou lidí, kteří mají nějaký kognitivní deficit, diagnostikovaný nebo indikovaný. Vnější příčiny se týkají spíše té takzvané zdravé populace, a to je samozřejmě třeba únava. Ostatně neděle po obědě není úplně optimální čas na přijímání nějakých zásadnějších informací nebo zpracování, učení se a podobně. Pak to může být samozřejmě taky stres, a to je nejenom ten stres dlouhodobý, například v práci nebo při řešení nějakých složitých rodinných situací, ale i třeba akutní stres. Po nějakém zásadním prodělaném okamžiku, potřeba po té bouračce nějakou dobu trvá, než se s tím srovnáme, než ten náš mozek naskočí a začne fungovat zase v těch obvyklých kolejích. Co je obrovský zabiják kognitivních funkcí, je pasivita. Typicky u třeba osamělých seniorů, kteří už mají minimum sociálních kontaktů, jinak řečeno, u kterých je oslabena ta kognitivní stimulace, o které jsme mluvili na začátku, a kteří celý den tráví sledováním televize a přepínáním mezi šlágrem a informacemi o tom, co se děje na Ukrajině, tak to je nejkratší cesta do pekel. A potažmo se to týká v podstatě koukoliv z nás v okamžiku, kdy přestaneme ten mozek využívat a dávat mu
podněty, které byť jsou, nebo jejich zpracování je energeticky náročné, ale je nezbytné pro fungování toho mozku, tak pak zjednodušeně řečeno velmi, velmi rychle a velmi, velmi hladce jako hloupneme nebo snižujeme tu naši kognitivní výkonnost. Medikace, léky jakéhokoliv účinku téměř vždy mají nějaký dopad na naše mozkové fungování, na naši mozkovou výkonnost, stejně jako třeba jednostranné zaměření. Hodně lidí, se kterými pracuju, říká, že jsou tak vystresovaní z práce, že jsou vyšťavení, což je zpravidla pravda, ale téměř vždy se to týká jenom velmi úzkého výseku fungování toho mozku. Takže oni jsou velmi dobří třeba účetní, ve firmě je velmi dobrá na nějaké matematicko-analytické vztahy, ví, kam patří která tabulka, jaká hodnota ovlivní jako jinou, ale už třeba z hlediska prostorové orientace na tom bude mnohem hůř. Bez navigace netrefí nikam, v novém městě se nevyzná. Naproti tomu pošťák bude velmi dobrý právě v té orientaci, ví zase, kde jaká ulice, kde jaká zkratka, komu nese důchod, kde je uzavřený most. Ale zase, kdyby se měl třeba soustředit hodinu nebo dvě na určitou konkrétní energeticky náročnou činnost u toho počítače, tak už mu to třeba bude dělat potíže. Takže je potřeba to provazovat a trénovat ty oblasti mozku nebo ten potenciál, který běžně nepoužíváme nebo nevyužíváme. Otázka číslo 3, opět směrem k vám. Dá se mozek trénovat? Odpovím si sám, dá, samozřejmě, jinak bychom tu nebyli. Existuje celá řada metod kognitivního tréninku. Ať už jsou to sofistikované nebo vědecké metody prostřednictvím počítačových programů, které zároveň sledují vaši výkonnost v nějakém délodobějším horizontu. Ať už jsou to klasické úkoly tuška, papír, na podobné bázi jako třeba křížovky, sudoku a podobně. Ať už jsou to praktické úkoly, smyslová stimulace, nebo třeba, co my používáme velmi často, arteterapie, muzikoterapie nebo pohybová terapie, ale v kontextu právě toho kognitivního tréninku. Například u muzikoterapie nejde o to, jestli umíte nebo neumíte hrát na hudební nástroj, ale to, jestli jste schopni střídat levou pravou ruku, jestli udržíte rytmus a podobně. Analogicky u té arteterapie zase kolegové třeba u nás malují s klienty s nejměnným loktem nebo nedominantní rukou, abychom trénovali propojování mezi mozkovými hemisférami, aby ten mozek dostával zcela nové impulzy, na které předtím, například před tím úrazem nebyl zvyklý a tudíž nevyužíval ten potenciál. A samozřejmě jde to trénovat individuálně, typicky třeba u počítače, nebo i skupinově. Typicky zase třeba u těch pohybových aktivit. Mimochodem, pokud jde o pohybové aktivity, tak máme velmi, velmi dobrou zkušenost s cvičením tai chi, takové to čínské. Dovolím si na chvilku zastavit, protože vidím, že někdo zvedl ruku. Jo, to jsem já, jenom jestli mě slyšíte. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli u té art terapie by to bylo třeba i takový to kreslení vlastně zrcadlově obráceně? Samozřejmě, může být. Pro střídání levopravé orientace těch možností je celá řada a děkuji za ten dotaz. A hlavně my se snažíme hodně vycházet z toho, co je tomu člověku blízké, jo? Protože pokud se k nám dostane chlap 60-letý, který v životě nebo naposled na základní škole maloval, a my mu teďka řekneme, aby zkusil něco nakreslit, tak se z toho osype. Čemuž rozumím, protože já to mám obdobně. Ale spíš jde o to ukázat mu, že to nemusí být jenom o malování, o barvičkách a podobně, ale třeba právě o tom levopravém převráceném kreslení nebo o spojování takovéto dot-to-dot kresby nebo předtisky, které mají třeba 100, 200, 500 bodů očíslovaných a vy musíte spojovat. Malé děti tím vytváří jednoduché obrázky. My se snažíme to malinko pozvednout, ať to není tak infantilní, ale udržet třeba koncentraci při 500 bodech je opravdu velmi náročné na koncentraci. A ti lidi na to nejsou zvyklí a teprve si tam uvědomují, že to může fungovat. Super, děkuju za dotaz. Jo, já taky děkuju, to jsou určitě zajímavý tipy takhle. Tak. Nemusíme se ale nutně vázat jenom na ty sofistikované metody, ke kterým potřebujete nějakou tu autoritu nebo někoho, kdo vás tím procesem provede. Dá se trénovat úplně jednoduše nebo mnohem jednoduššími metodami,
například čtení nahlas. Čtení nahlas má velmi zatím ještě nedoceněný význam a vychází z, celý ten koncept vychází ze studie, už mnohokrát ověřené, kdy se zkoušelo takový test, kdy posadili hudebníky před jejich hudební nástroj, dali před ně nějaký part hudební, který neznali, a ti hudebníci by to měli přehrát s tím, že v průběhu jim byla snímána EEG aktivita mozku. A ukázalo se, že zvláště pokud ten part neznali, že by ho hráli z paměti, když se tedy museli soustředit jakoby na novo, jakým obrovským způsobem to zapojilo ten mozek. On se úplně rozsvítil. Což bylo dáno samozřejmě tím, že je to samozřejmě velmi náročná a velmi komplikovaná činnost. Vy musíte přečíst to, co je v těch notách zapsáno, dešifrovat to, dekodovat, přenést to do pohybu té jemné motoriky na tu klaviaturu a zpětně ještě korigovat sluchem, jestli jste to zahráli správně. To je samozřejmě velmi náročné a proto málo kdo z nás je virtuózní hráč, který z fleku zahraje list, který před něho dáte. Nicméně téměř všichni z nás umíme číst a čtení nahlas je vlastně taková jako odlehčená verze tady tohle výzkumu nebo tohle testu. Takže pokud večer čtete svým dětem, svým vnukům nebo svým starším rodičům, tak to děláte nejenom pro ně, ale i pro sebe. Jo, ten princip je vlastně stejný. Zase to, co čtete, musíte nějakým způsobem dekodovat do té mluvené řeči, zase korigovat to s tím, co slyšíte a podobně. Takže moc dobrá a jednoduchá věc. I když člověku to může vypadat divně, nedoporučuji dělat to třeba v tramvaji nebo v autobuse, že byste si četli nahlas. Úplně jednoduchá věc, klasická nakupování bez seznamu. Pokud jdete na velký nákup, tak téměř všichni si ten seznam napíšeme, ale když už v tom uchodě jste, zkuste ho nechat v kapse a pospomínat si, co jste tam vlastně napsali, co doma potřebujete. A teprve než jdete k pokladně, zkuste to skorigovat s tím seznamem. Pravděpodobně tam strávíte víc času, ale zase prospěje to tomu vašemu mozku. V podstatě kognitivní trénink je o tom, že si znesnadňujeme aktivity, pro které máme různé berličky. Píšeme si seznamy, tak si to zkusíme pamatovat. Používáme navigaci, tak se tam zkusíme trefit podle toho, jak si pamatujeme mapu a podobně. Je to zase stejný princip, jako když budete fyzicky trénovat. Pokud se potřebujete dostat z bodu A do bodu B, tak buď tam můžete taxíkem a budete tam rychleji, ale bude vás to stát peníze, nebo tam půjdete pěšky, tak aspoň něco malinko uděláte pro své tělo a ještě navíc zadarmo, anebo to zaběhnete. Což je úplně super. Je to zbytečně vydaná, nebo pro někoho možná zbytečně vydaná energie, ale vaše tělo to ocení. A úplně stejné je to i s tím kognitivním trénováním. Co je hodně dobré zase cvičení a jednoduché, je brain gym. Brain gym jsou jednoduché cviky, které v podstatě fungují zase na přepínání hemisfér, a jde o střídání určitých postur. Například určitě to znáte ve variantě jednou rukou kreslit kolečko a druhou třeba čtverec. Nebo naše oblíbená varianta, že si uděláte posturu na jedné i na druhé ruce a pak to přehodíte. Já vždycky dělám tady tohle jednoduché cvičení, protože tohle už umím, ale doporučuji si to vyzkoušet, když to vypadá jednoduše, tak se vsadím, že drtivá většina z nás to nezvládne na poprvé. Je to prostě těžké, moc to neumíme, ten mozek na to není připravený. Ale po nějaké době se to naučíme, protože najednou se vytvoří v mozku nové dráhy, které ty impulzy přenáší a je to zase něco, co on nezná, co se nám může potom ve stáří třeba hodit. Retrospektiva televizních zpráv, pokud se večer díváte na zprávy, pak vás celkem obdivuju, ale když už se na ně díváte, zkuste je využít pozitivně třeba v tom, že po skončení zkusíte vypnout tu televizi a ideálně třeba s partnerem si pospomínat, jaké reportáže tam byly, případně jak šly po sobě. Určitě si vzpomenete na to, co vás nejvíc naštvalo a co vás nejvíc potěšilo. Protože ten náš mozek jim přiřadil nějaký emoční náboj, který je pro něj podstatný a proto vybočili z té rutiny těch běžných zpráv, těch běžných reportáží, které odsunul k zapomenutí a zapamatoval si tyhle dvě. To je taky důvod, proč komerční televize vždycky na konci zpráv dávají nějakou tu jako pozitivní zprávu typu, že se někde narodila tygřátka nebo něco takového, aby ten hnus, o kterém informovali předtím, překryli.
Na tomhle principu zase na přiřazování nějakých vlastních významů, vlastních emočních nábojů stojí mnemotechniky. O těch bude řeč za chvíličku. Stejně jako o metodě město jméno zvíře věc na poslední písmeno, k tomu se dostaneme. Co nefunguje? Nefungují žádné zázraky. I mnemotechnické pomůcky nejsou o tom, že bychom si tady ukázali nějaký postup, díky kterému během minuty budete schopni si zapamatovat 10 000 slov. Takhle to prostě není. Nefungují žádné zázračné pilulky ani metody, byť nás o tom reklama přesvědčuje. Existují určité třeba doplňky stravy, které mohou, ale nemusí pomoci ve smyslu lepší výživy mozkových buněk a podobně. Jediná potravina, která opravdu 100% funguje, se kterou mám tu zkušenost, je česnek. Protože česnek, když sníte a na někoho promluvíte, tak dlouho na vás nezapomene potom. To mám taky ověřené. Co moc nefunguje, mimo jiné, jsou křížovky a sudoku. Tomu se lidi hodně často diví. Já to možná poopravím. Ony nefungují do té míry, pokud je pro vás ta obtížnost lehká. Většina lidí, když si sedne ke křížovkám nebo k sudoku, tak to mají jenom jako relaxační záležitost na 5 minut, aby na chvilku vypnuli nebo aby zrelaxovali ten mozek, ale nikam je to neposouvá. To znamená, pokud budete, obdobně to i třeba s hraním počítačových her, čili pokud jakoukoliv z těchto aktivit děláte, vůbec se nebojte toho dát si těžkou obtížnost nebo takovou, která vám nepůjde. Jasné, že na tom strávíte mnohem víc času. Pravděpodobně třeba to nevyluštíte na poprvé, ale pro nás není důležitý ani tak ten cíl, jako spíš cesta, která k tomu vede. My potřebujeme ten mozek naučit se soustředit, potřebujeme, aby zapojoval jiné způsoby, než na které jsme zvyklí. To je taky typické, navíc ještě český školní systém nás nutí k tomu, že cokoliv, co je horší než jednička, je špatně. Takhle to opravdu taky nefunguje. Hodně lidí, kteří se k nám dostávají, mají právě strach z toho, že budou selhávat, že aktivity, ve kterých běžně fungovaly předtím, jim najednou nejdou. No samozřejmě, že nejdou. A proto k nám chodí a proto my trénujeme to, co jim nejde. O tomhle to právě je. O sledování televize a zapojení mozku zaměstnání už jsme mluvili, takže další dva aspekty, které vám 100% zabijí vaši kognitivní výkonnost. Otázka číslo 4. Komu je kognitivní trénink určen? Samozřejmě určen je všem. Je to úplně zase stejné jako s tím fyzickým cvičením nebo s nějakou pohybovou aktivitou. Všichni se potýkáme s nějakou úrovní kognitivního selhávání, ale dokud nemá nějaký zásadní negativní vliv na naše každodenní fungování, tak je to v pohodě. Na druhou stranu by nás to nemělo ukolébat v tom, že s tím nebudeme nic dělat. Kognitivní rehabilitace nebo kognitivní trénink může být forma zábavy, která se dá bez problému aplikovat ve vašem normálním životě, v pracovním životě, v profesním. Je tam analogie s fyzickým cvičením. Vůbec se toho nemusíte bát. Za mnou teď nedávno přišla jedna naše klientka, která mi říkala, pane Liško, to byla super technika, vy máte tak parádní paměť. A jsem mi říkal, děkuju vám paní, a nemohl jsem si vzpomenout, jak se jmenuje. O tomhle to taky je. V téhle oblasti není nikdo 100% autoritou. Tohle přeskočíme teď. K čemu to všechno směřuje? Kognitivní trénink u zdravých lidí by měl směřovat k tomu, abychom se z toho standardního průběhu nebo udržování té kognitivní hladiny vyjadřeného tou červenou šipkou dostali k té šipce modré. To znamená, abychom zvýšili fungování nebo usnadnili fungování mozku a zvýšili tu kognitivní kapacitu. U lidí, kteří jsou nějakým způsobem kognitivně handicapováni, se snažíme dostat zase z těch červených šipek do těch modrých. To znamená, u těch traumat nebo organických poškození mozku, typicky třeba cévní mozkové příhody, kdy dojde k rychlému a akutnímu propadu nejenom v té kognitivní výkonnosti, ale nás zajímá teďka ta kognitivní oblast. A pak pomalinku spravování a přibližování se k té původní kognitivní hladině. U degenerativních onemocnění mozku, typicky třeba u demencí, se to projevuje jako takový jako postupný plíživý propad, kdy ten člověk se začne ztrácet v tom svém světě, přestává poznávat své blízké, ztrácí se ve svém bytě a podobně. Začíná to zprvu plíživě a postupně se ty problémy zvětšují.
A u duševního onemocnění zpravidla krátkodobý propad v okamžiku první ataky toho onemocnění a pak zase postupné zhoršování, mimo jiné i díky zpravidla silné medikaci, kterou ti lidé berou. A my se právě snažíme dosáhnout, docílit u těchto kategorií nebo u těchto cílových skupin těch modrých šípek. To znamená u traumat a organických poškození mozku urychlit návrat lidí do toho běžného života. To jsou zpravidla lidé produktivního věku, kteří potřebují se vrátit do práce, potřebují pečovat o děti nebo se vrátit do školy. A to pokud možno co nejrychleji. U neurodegenerativního onemocnění mozku se snažíme co nejvíce prodloužit samostatnost toho člověka, samostatné fungování v tom normálním životě, v úzovkách běžném, nebo aby nebyl závislý na pomoci jiných lidí. Což se samozřejmě nevždycky daří a je to, myslím si, velká výzva i do budoucna, protože lidí s demencemi neustále přibývá, objevují se i nové formy, dokonce už je teďka klasifikována i takzvaná digitální demence, která se týká mladých lidí, kteří tráví tolik času v tom online prostředí, na počítačích, na mobilech, že v podstatě jakoby zakrňují. Ta mozková kapacita prostě klesá. No a u duševního onemocnění tam je to zpravidla takováhle nějaká houpačka, která se odvíjí od konkrétní diagnózy a průběhu toho onemocnění. Nicméně zase ve finále, když se nám daří vrátit se na tu původní kognitivní hladinu, tak je to super. Na čem to všechno stojí? Už jsem tady několikrát zmiňoval, že mozek se zjednodušeně řečeno chová jako jakýsi sval, který je potřeba trénovat. Dřív se myslelo, že když dojde k nějakému poškození mozku, které zase může být i třeba malé, to mohou být mikrotraumata nebo postupné, řekněme to, stárnutí, takže poškození mozku je nevratné, že už se s tím nedá nic moc dělat. To je do jisté míry pravda, protože v mozku nám už nové neurony nevznikají. Co ale mozek umí, to je právě ten objev, je vytvářet nová propojení mezi těmi zbývajícími buňkami, mezi těmi, které máme k dispozici. Jinak řečeno, ten mozek vlastně udělá takovou jakousi objížďku kolem té oblasti, která nefunguje, která je špatná. A tenhle fenomén se nazývá neuroplasticita mozku a stojí vlastně na trénování, na opakování, protože tou opakovanou činností se právě vytváří ta nová propojení. Určitě to znáte z vlastní zkušenosti, když jste třeba začali chodit do tanečních, tak bylo velmi problematické ze začátku udržet ten taneční krok, navíc ještě to napasovat na tu hudbu nebo na ten rytmus a takt. Ale po nějaké době se ukázalo, pak to tam jako nějak cvaklo v tom mozku a začalo to jít. A nejenom, že to začalo jít, ale začalo nás to i bavit, protože tím opakováním se vytvořila ta nová propojení mezi motoneurony a najednou ten pohyb začal fungovat rychle, automaticky, ani jsme nad tím nemuseli uvažovat. Jinak řečeno, přesunuli jsme se z takzvaně řízeného myšlení do myšlení automatického, které už je mnohem méně chybové, je více efektivnější, ale i méně namáhavé. Proto jsme potom už schopni odstančit třeba celý večer na plese a vlastně nad tím ani neuvažujeme, jak tam ty nohy nacpeme. Když ale dojde k nějakému třeba úrazu nebo k nějakému negativní situaci a poškození toho mozku, tak se dost často přesuneme zpátky z toho automatického myšlení do řízeného myšlení. Typicky třeba Jan Nedvěd, když prodělal celní mozkovou příhodu a pak se vracel zpátky do toho kulturního světa, tak se znovu učil svoje písničky a svoje akordy, takové, které si vymýšlel sám. Bylo to prostě pro něj najednou nová věc a znovu se do toho musel dostat. Podobně Michal Hrůza, který se připletl v nějaké bitce v Ostravě, dostal ránu do hlavy, už funguje sám, už zpívá na koncertech, ale dost často ještě používá, nebo spíš pro jistotu používá čtecí zařízení, kde má texty těch svých písniček, protože prostě si ještě nevěří natolik, aby byl schopen ten koncert odtáhnout z paměti celý sám. Konec teorie. Dostáváme se k té praktičtější a doufám i zabavnější části. Začneme s pamětí. Tady zase jenom na úvod drobná vsuvka. Paměťový proces, to, že si chceme něco zapamatovat, má tři základní úrovně. Vštípení, uchování a vybavení. Vštípení je to, že si tu informaci, kterou potřebujeme, vložíme do té naší hlavy, do té paměti. Uchování je to, že tam zůstane a vybavení je to, že si na to potom vzpomeneme, když to potřebujeme. Tady zase potřeba odlišit jednu věc, protože hodně lidí, se kterými jsem v kontaktu, říká, že mají špatnou paměť, že nepotřebují trénovat nic jiného. A když projdou kognitivní diagnostikou, tak zjistíme, že nemají problém ani tak s pamětí, jako spíše se soustředěním, s koncentrací. Jinak řečeno,
Určitě to taky znáte z vlastní zkušenosti, kdy najednou nevíte, jestli jste zamknuli byt a dvakrát se vracíte a pak ještě, jestli jste vypnuli plyn, tak se vracíte třikrát. To není o tom, že by ta paměť nefungovala, to je spíš proto, že my se na ten jev, který si potřebujeme zapamatovat na začátku, málo soustředíme a ta hlava si tu informaci uloží do hlavy, ale ve špatném formátu, vštípí si, uchová ji tam, ale ve špatném formátu a pak ji vybaví, ale v tom špatném formátu. Takže opticky to vypadá, že nám selhává paměť. Ale 90% těch problémů paměťových je hlavně o koncentraci, o soustředění se na to, co si chceme zapamatovat. První úkol. Dokážete si vybavit osobnosti na českých bankovkách? Dám vám chviličku času, ať můžete v hlavě zapátrat, jestli si vybavíte, kdo je na stovce, dvoustovce a tak dál. Tak, nebudu vás dál trápit. A rovnou vám pustím asi obrázek, ať to vidíte. Na stovce Karel IV., na dvoustovce Jana Moskomenský, pětistovka je Božena Němcová, tisícovka Palacký, dvoutisícovka Destinová a pětitisícovka, tu skoro nikdo nezná, je Masaryk. To je právě o té nezáměrné pozornosti, o té nezáměrné paměti. Klidně se potom můžete zkusit třeba se svými známými nebo blízkými pobavit na tohle téma, jestli oni budou schopni takhle z fleku nasázet všech 6 bankovek. A podívejte se prosím, další úkol, podívejte se prosím na následující obrázek a zkuste zachytit všechno podstatné, co na tom obrázku vidíte. Budu se potom doptávat na nějaké detaily. Tohle je trošku nevýhoda těch online workshopů, že chybí zpětná vazba při řešení těch úkolů, ale snad to nějak zvládneme. Tak, já myslím, že by to asi mohlo stačit. A teď se vás zeptám, co na tom předchozím obrázku chybělo. Samozřejmě hodně věcí tam bylo obsažených, ale já se teď ptám na to, co je v tomhle seznamu uvedeno, co v tom předchozím obrázku nebylo? Nebyla to lokomotiva. Lokomotiva, výborně, děkuju za zpětnou vazbu. Ale ještě něco? Možná ani ta lavička tam nebyla. Lavička tam byla. Semafor. Semafor, výborně, děkuju, ano. Mrkneme se na to. Lokomotiva a semafor. Ani jedno tam nenajdete. Lavičku máme tadyhle schovanou trošku. Zavazadla. Průvodčí. Jízdní řády, ty jsou tady schované. Nádražní budova samozřejmě a vagony s kolejma jsou jasné. Dneska na to není moc prostor, ale to, o čem jsme teďka mluvili, byly takzvané falešné vzpomínky, kdy my si dost často máme tendence, nebo náš mozek má přirazovat k věcem takové věci, které by očekával, že tam budou, nebo že by se tam měly vyskytovat, ale tím vás teďka nechci zdržovat. Půjdeme dál. A děkuju za tu zpětnou vazbu, jsem rád, že mám nějaké posluchače naživu. Super. Tak, zkuste si prosím zapamatovat následující číslo a spíš než výsledek mě zajímá formát, jakým na to půjdete. Zase nechám chvilinku, abyste měli čas na to mrknout. Ideálně, pokud máte po ruce tušku s papírem, zkuste si to číslo poznačit jenom pro vaši představu, jestli se trefíte. Tak, číslo vypadalo takhle a pokud můžu někoho poprosit o zpětnou vazbu, jak jste na to šli, jakým způsobem jste k tomu přistupovali?
No, musela jsem si představit, že mám 200 ve vestě. A je tam proto, že jsem kartami, kterých je 32, hrála hazardní hru 21 Boko Bere. Z toho mě ještě získala 300, takže mě vůbec nevadilo, že je pátek 13. a ještě jsem doufala, že obehrou těch 45 dalších lidí. Super. Je vidět, že máte zkušenost s mnemotechnikami. To, co jste teďka použila, bylo vlastně přiřazování nějakých vlastních významů k těm velkým číselným řadám a moc děkuju za sdílení té zkušenosti. Super. Někdo další ještě? Napadne vás něco? Já když jsem připravoval tohle číslo, tak jsem se podíval do svého diáře, kde jsem měl následující záznam. 23. roku 2022 od 13. do 13.45 mám tady tenhle elektronický workshop. Takže zjednodušeně je to vlastně záznam toho data a těch hodin, kdy se tady potkáváme. A samozřejmě pro mě bylo velmi jednoduché si takovéhle číslo vytvořit, ale na tom podkladě já jsem schopen velmi jednoduše, i když to číslo neuvidím, ho zopakovat nebo nějakým způsobem si vybavit, protože prostě má nějakou logickou souvislost. Super, moc děkuju. O tomhle jsou právě mnemotechniky. Mnemotechniky všeobecně jsou o tom, jak už jsem ostatně zmiňoval, že údajům nebo datům, která si potřebujete nějakým způsobem zapamatovat nebo mít v mysli, přiřazujete vlastní významy, vlastní emoce, cokoliv takového, co už umožní potom tomu mozku se zorientovat a vybavit si to ve správném pořadí a v takovém formátu, jak to bylo zadáno. Výborně, děkuju. Tím se volně dostáváme k mnemotechnikám. Mnemotechniky jsou vlastně metody k zapamatování si velkého množství dat, velkého množství informací a stojí na třech základních pilířích. A to je fantazie, díky které si vytváříme asociace s tím, co si potřebujeme zapamatovat. A následně to vizualizujeme, to znamená, vytváříme si nějaký mentální obraz plynoucí z toho předchozího tvůrčího procesu. Mnemotechnik je celá řada, vzhledem k omezenému času jsem vybral například systém číselných tvarů, což je způsob, jak si zapamatovat například telefonní čísla, rodná čísla, čísla bankovních účtů a podobně. A ten systém vychází z tvarové podobnosti čísel s něčím, co je nám blízké. Pro mě třeba tohle je číslo ke mně do práce, takže můžete zároveň trénovat pro případné dotazy. Když jsem si vytvářel mnemotechnickou pomůcku pro zapamatování si mého čísla, tak 2 sedmičky pro mě byly 2 sekáči, kteří šli s kosami, ale byli unavení, takže si sedli na tom poli, nebo na té louce, kde kosili, na 2 židličky, to jsou ty 2 čtyřky. A každý si tu svoji kosu pověsil na háče, který byl na té židli. A zároveň si musím vizualizovat ten příběh, který vytváří. Podívali se do kraje a uviděli labuť, to je ta 2, která plula po jezeře, což je 0. Zároveň tam byla paní s bujným poprsím, to je ta 3, která hrála badminton raketou ve tvaru 9. Pro každého samozřejmě to číslo může znamenat, nebo ten tvar může znamenat něco jiného. Bič, svíčka, tuška, 1, 2 je labuť nebo had a podobně. A podstatné je samozřejmě, že tohle byl produkt mého mozku, mé představivosti. Takže je mi jasné, že třeba pro vás by tenhle příběh nebyl moc zkousnutelný a vymysleli byste jiný, který by byl váš a pro který by byl mnohem lépe jakoby využitelný v tomhle ohledu. Systém číselných tvarů mimo jiné používal třeba i Karel Čapek v jedné ze svých povídek z jedné nebo z druhé kapsy, kdy básník si zapamatoval číslo projíždějícího auta právě na základě asociací, které to v něm vyvolalo. Taky tam měl, myslím, že 2 z labutí a podobně. 3 byly, myslím, čínely nebo něco takového. A zase opakuju, je mnohem jednodušší si to číslo naťukat do mobilu a mít ho tam v té paměti, ale nenamáhá to náš mozek. Je to taková berlička, je to způsob, jak obejít tu energeticky náročnou činnost pamatování a oblbnout ten mozek vlastně. Podobně funguje i systém číselných asociací, opět telefonní číslo. Teď nám nejde ani tak o ten tvar, jako spíš o to, co nám ta čísla připomínají nebo co v nás vyvolávají.
podobně jak paní kolegyně před chvilkou, tam krásně nasázela 21 karty a podobně. Já jsem si vytvářel pomůcku o Boeingu 777, který 7x obletěl Zemi a ani jednou nespadl, akorát musel 3x přistát kvůli doplnění paliva například. A pilot byl jenom jeden, ale byl jednička, protože měl kolem sebe 4 stevardy a 4 stevardky. Super. Jednoduchý příběh. Hodně se mě zase lidi ptají, jestli to má jako reálné využití v běžném životě, v takovém tom rychlém, hektickém. Samozřejmě, že má. Když jsme třeba dělali s našimi klienty piny ke kartám, platením kartám, tak oni říkali, no, tak já vždycky, já si pamatuju pozici těch čísel na té klávesnici, takže vždycky dám nahoru, dvakrát nahoru, jednou doleva a jednou dolů třeba. No, že každá ta klávesnice u každého bankomatu je trošku jinak. Tím, že je tam 9 čísel a 0 bývá někde hozená do boku, tak najednou to toho člověka může rozhodit a z té v podstatě prostorové paměti je najednou zmatený, protože ty klávesy mu tam nesedí a už může být problém. Takhle je mnohem jednodušší vybavit si ten příběh, který mám vizualizovaný a který mi pomůže si to takhle vybavit. Co se hodně často používá v rámci akronym a akrostik, v rámci mnemotechnik jsou akronym a akrostika, to znamená vlastně zkratky počátečních písmen. CTP jako Centrum trénování paměti, ČSSD, ČSOB, ČSAD, ČSD a já nevím co všechno. No a akrostika jsou akronyma, která už dáme ale do nějakého logického celku. To znamená, když řeknu větu červená opice žrala zelený melon indickému fakírovi, tak nejenom, že tím vyjmenuju všechny barvy, které jsou obsaženy v duze, ale i v jejich správném pořadí. A zase ideálně, když si představím, jak ta červená opice žere ten zelený melon, který sebrala indickému fakírovi. Řadu tady těchto věcí podvědomě známe ze školy. Bohužel školství nás tlačí do mechanického pamatování si a v okamžiku, kdy máte po písemce nebo po zkoušce, tak ty informace zapomenete, protože jsme se to prostě jenom našrotili a dál už je nepoužíváme. Ale určitě si vybavíte takové ty různé pomůcky typu šetří se osle, což je 6378 km, což je obvod země, nebo prodali 2 hutače, což jsou smetanové opery, Braňboři v Čechách, Prodaná nevěsta, Dalibor, Libuše a podobně. Dost často třeba se to používá právě u těch mechanických údajů, například první A skupina prvků v periodické soustavě. Když jsme se jí my učili, tak jsme měli na to pomůcku Helena Líba na koleno robustního cestáře Františka. Prostě použijeme počáteční písmena těch prvků a dáme je do nějaké věty, která dává smysl. Tak, opouštíme paměť, jdeme k té další z 5 základních kognitivních funkcí a to je koncentrace a pozornost. Půjdeme asi rovnou na cvičení. Zkuste prosím z následujícího obrázku vybrat 2, které jsou shodné. Tam je celkem 9 obrázků, každý z nich se nějakým způsobem liší, nějakým detailem od ostatních. A vaším úkolem je zjistit, které 2 jsou shodné. Opět dám vám na to trochu času. A pokud někdo budete vědět, tak se vůbec nebojte říct. A pardon, tak teď jsem vám to nechtěně zmáčknul. Tak tentokrát ještě jednou. Ano, tyhle 2 jsou stejné. Ukážeme si tedy aspoň ty detaily, kterými se to liší. První obrázek se liší tady touhle hlavou, tak kočka tam nemá být. Tady máme navíc hvězdičky. Tadyhle nám chybí fixy, nebo co to tam je, křídy. Tadyhle máme navíc vzorec teorie relativity. Tadyhle klukovi chybí kšiltovka. Na 8. obrázku přibyly brýle panu učiteli a na 9. obrázku máme písmeno S navíc. Jdeme dál. Zkuste prosím na následujících obrázcích najít ukryté zvíře. Žirafa. Výborně. Dám ještě chvilku času ostatním. Děkuji za žirafu. Taky vidím žirafu vpravo úplně. Výborně, děkuju. Tady máme.
určitě řada z vás si řekla, jak to, že jsem ji předtím neviděl. Pojďme dál, další zvíře. Proč mě to tam skáče? Tak vy jste viděli další zvíře. Jak mě trošku zlobí technika. Jo, nebudem to natahovat. Tadyhle máme ukrytou nějakou gazelu nebo nějakou antilopu. Jasně, jsme v oblasti pozornosti a rozlišovacích schopností. Dobrá, půjdeme na logiku. Je to takový rychlý průlet. Co to je logika? Logika je soubor myšlenkových procesů pro řešení problémů, adaptaci na nové podmínky, na řešení aktuální situace a podobně. Typicky přiběhnete na zastávku tramvaje, kde vám ujel váš spoj a vy teď musíte rychle pouvažovat, co je vlastně problém. Problém je, že se potřebuji dostat do práce. To je definice problému. Pak musíme pozbírat všechny možné alternativy, to znamená, buď si vezmu taxíka, ale bude to drahé, nebo pojedu další tramvají, ale možná přijedu později, nebo zkusím zavolat známému, ale tomu se asi nedovolám. Vyberu nejlepší alternativu řešení, to znamená, další tramvaj mi jede za 5 minut, tak to bych ještě měl stihnout. Počkám tedy na ní, to znamená, implementuju ten akční plán. A když už tam naskočím a jedu, respektive jsem v práci, tak zjistím, jestli jsem zvolil správnou variantu nebo ne. To je to vyhodnocení. Úkol z oblasti logiky. Zkuste prosím doplnit číslo, které je skryté tím autem. Jaké číslo zakryté autem? 87. Výborně. Jak jsme na to přišli? Číselná řada 91, 90, sestupná. Přesně tak. Hodně z nás v té první vlně začne uvažovat o matematických procesech, jak 16 plus 6 krát 68 a podobně. A přitom stačí vlastně ten obrázek jenom otočit z hůru nohama. A pak je zřejmé, že se jedná o jednoduchou číselnou řadu, kde stačí doplnit opravdu jenom číslo 87. Tenhle úkol mám moc rád mimo jiné taky, protože dobře ilustruje to, když jsme zaseklí při řešení nějakého problému, zkusme k tomu přizvat někoho zvenku, někoho, kdo není deformovaný naším pohledem na věc, ideálně třeba seniora nebo malé dítě, které vám řekne tím zdravým selským rozumem, tak to otoč z hůru nohama a najednou to má řešení, přestože jiní by nad tím seděli 2 dny. Prostě stačí jenom změnit perspektivu k řešení toho úkolu. Dobrá, další z logických úkolů. 4 rytíři, Hynek, Bronislav, Vlastimil a Vladán si postavili sídlo s názvem Hrad, ale jejich 4 manželky měly strach z kurtizán, tak tam postavili něco. A mě zajímá, co tam ty manželky postavili. Výborně, děkuji. V chatu už máme správnou odpověď. Pokud si to nechcete zkusit, nechcete zkazit, tak zkuste ještě popřemýšlet. Jedeme vlastně po písmenech. První písmeno, druhé písmeno, třetí, čtvrté u těch ženských jmen. Je to přesně tak. Takže manželky tam postavili most. To vzniklo z 1., 2., 3. a 4. písmene, tak analogicky k tomu manželky postavili most, pardon. Tak, most. Super. Půjdeme na prostorovou představivost. Zkuste prosím spočítat, kolik je na následujícím obrázku čtverců. Je to opravdu taková všouchuť dneska jenom. Tak možná 6? 6 je málo. 6 je málo, dobře. 10? 10 je tak akorát, jo, nebudu vás napínat, jasně. Další věc ještě, která se s tím pojí, když to děláme takhle ve skupině, tak samozřejmě dříve nebo později na to řešení přijdeme, někdo z nás se chytne, ale kdybychom to dělali individuálně, tak by ta naše výkonnost byla mnohem nižší, nebo úspěšnost. První čtverec je ten velký, druhý velký, potočený o 45 stupňů, třetí, čtvrtý, pátý a šestý. A teď jsou zase čtverce potočené ještě o 45 stupňů, takže 7., 8., 9. a 10.
A ještě jedna poznámka, vůbec si nic nedělejte z toho, a už jsem to ostatně taky zmiňoval na začátku, že vám to třeba na poprvé nejde, nebo že jste se ani nestihli zorientovat a někdo jiný už to vyřešil. Pro nás je důležitý ten proces, ta cesta. Cesta může být cíl. To, že teďka jste z vlastního nedělního času ukořistili hodinu k tomu, abychom udělali něco třeba pro ten mozek, abychom trošku potrénovali. A to je na tom to pozitivní, to je super. Máte po ruce tušku a papír, pokud ano, tak zkuste z hlavy nakreslit obraz jízdního kola. Zase to není vůbec jednoduché, nebo není to tak jednoduché, jak to může vypadat. Takže dám vám chvíli linku a zkuste načmrknout, jak vlastně vypadá jízdní kolo. To víceméně všichni známe. Teď mě o to víc mrzí, že nemůžu vidět vaše výtvory, protože zpravidla to nedopadne moc dobře, nebo ne, že by o to šlo, ale vždycky se ptám, troufili byste si sednout na kolo, které jste namalovali. Tak, jízdní kolo vypadá zhruba takhle. Jsou to tedy dva spojené trojúhelníky s řídítkama. Nebo teda s tou vidlicí na konci s řídítkama. Super. Tak a dostáváme se k verbální složce. Dokážete z následujících obrázků dešifrovat známá česká přísloví. Opět otvírám pole pro diskuzi. Co by mohlo být to první? Okay, zkusíme jít postupně a rozklíčovat to. Co vám? Tak, to zkuste. První možná. No. Takový to, kolik lidí tolik chutí, nebo nějak tak? To by v zásadě šlo. Vidíte, to je nezamýšlený důsledek. Kolik lidí, no spíš kolik chutí tolik lidí v tomhle ohledu, ano. Kolik řečí umíš, tolikrát si člověkem. Kolik jazyků znáš, tolikrát si člověkem, bychom to doslova. Výborně, super, děkuju, ano. Co ta dvojka? Nemusí pršet, stačí, když kape. Výborně, děkuju. Uh-huh. Trojka. Dočkej času jako husa klasu. Výborně. Čtyřka. Žádný učený z nebe nespadl. Ano, děkuju, ano. Pětka. Neházej flintu do žita. Uh-huh. Super. A poslední šestka. Raní ptáče dál do skáče. Ne. Ty vravě hrstí, nežli holub na střeši. Tak, výborně, super. Úplně cítím, jak se nám narovnávají ty závity. Tady je totiž úplně krásné provázání té grafické informace s tou dlouhodobou pamětí. Super. Mhm. Určitě znáte město, jméno, zvíře, věc na první písmeno, to ostatně hrají děti na základní škole, ale my to zkoušíme ve variantě na poslední písmeno, což je diametrálně odlišné a těžší. To znamená, pokud řeknu písmeno O například, tak město, které hledám, nebude Ostrava, ale třeba Brno, Znojmo a podobně. Zase dneska na to není úplně prostor, ale doporučuji, zkuste si, a tohle je mimochodem taky věc, kterou můžete dělat kdekoliv, když máte chvilku v tramvaji, v hlavě si najít nějaké písmeno a zkusit vymyslet k němu ty 4 nebo 5 kategorií, třeba s rostlinou, na tak, aby to na to poslední písmeno končilo. Je to mnohem těžší a mnohem intenzivnější a taky efektivnější. Doporučuji, klidně zkuste jít třeba s partnery nebo se známými, uvidíte, jak se u toho pobavíte. Mhm. Tak, tím jsme se dostali na závěr a vidím, že jsem jako obvykle přetáhnul čas. Udržujte si svou kognici v kondici, to je takové to heslo, kterým se vždycky loučím. Jsem moc rád, že jsme se tady mohli potkat a že jsme mohli pro tu hlavu něco malinko udělat. Samozřejmě zůstávám k dispozici, pokud by vás k tomu cokoliv zajímalo nebo jste se chtěli na něco zeptat, jsem tady a klidně se ptejte.